Flint? Sám. Velká novina, jedu zpátky do Swallow Falls zničit fl do smrdfr, protože vyrábí žrádlo monstra, ty se snaží naučit plavat, aby mohli napadnout svět. Jedu s tebou. Co? Počkej. Sám, bude to vražedně nebezpečný, s velkou možností na smrt. Proto budem potřebovat pomoc. Flinte, jestli se vracíš domů, tak já taky. Dostaneme se na náš ostrov pomocí mého potravinového dodávkátoru. Ty první, můj statečný kolego. Bojí. Funguje to! Banán, banán! A tak jo, pojedem lodí. Všechno, že vytvořil ten můj stroj? Je to nádherný. To jsou krevetopanzi? Flamankoňáci! Oh, a co je tamhleto? Obyčejný rajče. Už letos. Ne, ne. Ty jsou moje. Moje, ne, ne, moje. Pust, pust, jsou moje. Ne, ne. Proč mluvím s nakládačkou? Jestli bažíte po dobrodružství. Držte se, lidi! V té lodi je bor! A máte chuť zachránit svět? Poděbovala se s tebe! Tak se připravte. Roztáhnout čelist. Tohle nebude žádný piknik. Zataženo občas trakaře dvě. Krevetopan Steve! Krevetopan Steve! Krevetopan Steve!